Ještě jednou dobrý večer. Vážený pane starosto, vážení hosté, vážení žáci, současní i bývalí, vážené děti z MŠ. Vítám vás všechny na dnešním netradičním vánočním koncertě. Netradiční je především proto, že jsme zkusili letos vlastně poprvé propojit na jednom pódiu děti z MŠ a žáky SZŠ. A já věřím, že se vám to líbit bude, protože všichni školáci se snažili ze všech sil, aby vystoupení dnešní bylo hezké, aby pro vás bylo zábavné. Všem, kteří se na tomto vystoupení podíleli, moc děkuji, ať už to jsou děti z mateřské školky, žáci, zaměstnanci školy nebo členové SRPŠ, protože každý svým dílem přispěl k tomu, aby, jak doufám, se dnešní večer podařil. Zároveň vám všem přeji moc krásné Vánoce, bohatého Ježíška a dobrý rok 2025. No a protože Vánoce jsou mimo jiné, kromě dětských úsměvů a dospělé radosti, především svátkem pohádek, tak dnešní netradiční vánoční koncert otevře pěvecký sbor žáků naší školy právě pohádkovými písničkami. Všem vám ještě jednou přeju dobrou zábavu a předávám mikrofon našim hlavním účinkujícím.
si to, Evelino? Já tu jednu písničku vůbec neznám. To musela být nějaká moderna. No, ale i tak to měli krásné, i když za nás byly pohádky hezčí. To máš pravdu, taková Helenka Vondráčková. Nebo vaší Neckář, toho já jsem milovala. A co vy by nám ještě přišli připomenout naši nejmladší? Ale to vůbec není špatný nápad. Pojďme je zavolat. Pizza party! Pojďte!
jsem neslyšel léta, mládíku. Ta byla kdysi moje nejoblíbenější. Co to piješ? To je odvar z babského ucha. Je to dobré na paměť. Dáš si? Ne, děkuji. Co mi to jen připomíná? Saxana. šikovná děvčátka. Kdysi jsme spolu taky lodičko takhle tancovali na stole. To už mi moje kolena nedovolí. Ale Martínko, kdybys nekouřila celý život jako fabrika, možná bys to taky zvládla. Babičky, myslíte si, že dostanu Vánoce nový iPhone? No, ty k Vánocům dostaneš tak uhlí. Ale pokud přestaneš mlčet, tak ti ten tvůj iPhone nebo co to chceš, koupím já. Vánoce už jsou za pár dní. Tak co kdybychom ti tady s Martuškou pověděli pohádku o červené karkulce? Ano, prosím, já chci slyšet pohádku. Byla jednou jedna holčička. A protože nosila jenom červený iPhone! Ne, čepešek. Říkalo si jí červená karkulka.
Bude ze mě tvářina. Nebyla tak spravená.
Už se nemůžu dočkat, jak přijdu domů za rodinou. A co ty? No, Boušu, taky se těším. Ale pamatuješ si, jak jsme jednou před Vánoci zapadli ve Vánici? Jo, jak pro nás přijel trávníček na bílém koni. Já si myslím, že písní už bylo dost. Co to kdybychom si pustili televizu? Sakra. A na co bychom se tak mohli puknout? Ulice, ta už mě nebaví. Co takhle prostřeno? Prostřeno? To ne. Teďka jsou tam nějací ti info něco, ale našla jsem jeden takový fajný pořad. Ježíš, jak on se jmenuje? Myslíš ordinaci? Tu ne. Myslím takové, kde si ty dvě rodiny vymění manželky. A jo, ty myslíš výměnu manželek. První rodina dnešní výměny žije v Ostravě.
Dobrý den, jmenuji se Richard Tvrdý, mi 38 let, jsem strojník, fandím Baníku a Vítkovicím. Čus, jsem Patrik, je mi 14 let a chodím do 6. třídy. Ahoj, já jsem Petr, je mi taky 14 let a chodím do 9. třídy. Čus, jmenuji se Erika, je mi 13 a chodím do 7. třídy. Jsem Dora, je mi 12 let a chodím do 6. třídy. Čau, jsem Laura, jsou mi 3 a jsem dál s maminkou. A tohle je Rexík, je mu 12,5 roku. Tohle je naše rodina. Za druhou rodinou se vydáme do Prahy. Greetings, loved ones. Let's take a journey. Dobrý den, jmenuji se Esmeralda, je mi 30 a vlastním kosmetickou značku Esma. Zdravím, já jsem Ivan, je mi 32 let a pracuji jako manažer Esmy. Ahoj, já jsem Elča Pakavda, zkráceně Elča. Je mi 5 let, jsem už velká holka a příští rok půjdu do školy. A tohle je Honzí. Tohle je naše rodina. Dominika právě dorazila do svého nového domova. Jenom jedny dětské budky, to si odpočinu. Fuj, tady pod gauče mají ale prach. Já mám doma 5 dětí a takový bordel jsem doma v životě neměla. Do Ostravy právě dorazila Esmeralda. Tolik bod? To je školka. A ta podlaha? No, tady neluxuju. Předtím, než se seznámíš s Elčou, tak bych tě poprosil, abys šla na nákup. Ale pozor, ovoce kupujeme jen bio. Hlavně žádné maso, všichni tu jsme vegetariáni. A nezapomeň na mandlové mléko. Mandlové mléko? Vy dojíte mandle? Mezitím se v Ostravě s celou rodinou seznamuje i Esmeralda. Čau. Jestli máš hlad, tak v lednici máš hořčicu a klobasu. No, nemám hlad. Rožneš? Rožni, my budeme grilovat. Ne, prosím. To jsem nemohla vědět. Obě rodiny si to určitě užijí, ale v Ostravě vládne chaos. Já se tady z toho splátním! Mezitím v Praze houstá atmosféra. Chápu, že jsi zvykla jíst maso, ale králíček do náš domácí mazlík. Jak jsem to měla vědět? Měl jméno Honzík a obejk s nápisem Nejsem jídlu. Tak promiň. Tak si ho sežer. Já ti koupím nového. V Ostravě Esmeralda přebírá velení. Takže, nelíbí se mi vaše lednice, ale
Alespoň jeden den budeme mít plant-based. Jaký based? Alespoň jeden den budeme jíst pouze rostlinnou stravu. A my jsme chtěli na zabíjačku. To jsme snad v pravěku. V Praze se mezi tím Dominika snaží ujednat pořádek. Takže, teď tady velím já. Zajedeme si s tatínkem na výlet. Já chci taky na výlet. Zařídila jsem i hlídání. Nechci hlídání. Představuji ti Karolínu, moji sestřenici. Ona Elču pohlídá. Ne. Jo, neodmluvej, teď tady velím já. Kam pojedeme na výlet? Na pravou domácí zabíjačku. Tak to bylo něco. Ale to nejlepší teprve přijde. Miláčku, už vím, že jsi ten nejlepší manžel. Když to nevěděla. Ta tvoje Elču Koprovka je pěkně rozmazlená. Nejdřív se naučí jméno, než si na ní začne stěžovat. Já mám doma Dáme si jedno? Klidně. Mám doma tolik dětí. A nic takového jsem ještě nezažila. Aspoň je chytřejší, než všechny ty tvoje dohromady. Uklidni se, ještě doma musíme pohřbít králíka. Stačilo. No a na těch poličkách byl snad 100letý prach. A k té podlaze, no, k té se radši nevyjadřuju. Už odjeď a nevracej se, ještě mi svedeš manžela. To bys si teda polepšila s touhle metlou. Ty fifleno! Ty špendíro! Ty fifleno! Ty špendíro! Ty fifleno! Špendíro! Už tě! Nevracej se! Tak si dáme ještě jedno. Tak to byla jízda. A my se vidíme u dalšího dílu. Mějte se fanfárově! Čau, Kájo. Čau, Janku. Co to máš? Kelinky, když se na to dá hrát. Co? Hrát na kelinky? Zkusí to. No, moc nám to nejde. Ale znám děti, kterým to jde o dost lépe. Třeba nás to naučí. There once was a ship that put to sea. The name of the ship was a Lady of Fleet. The blue pirate of carnival, my boy. Someday the woman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the sun is done, we'll take our leave and go. Came out 2 weeks from shore and then under a wreck with more. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow.
but no will was freed. The captain's mind was not of greed, and he belonged to the whaleman's creed. She took that ship in tow. Soon may the whaleman come, the bring us sugar and tea and rum. One day when the coming is done, we'll take our leave and go. Or even more, the lane went start and take once more. Our wits were lost, there were only four, but still that will did go. Soon may the whaleman come, the bring us sugar and tea and rum. One day when the time is done, we'll take our leave and go. As far as there, the fight's still on, the lane's not cut and the whale's not gone. The whaleman makes his regular call to encourage the captain, crew and go. Myslím, že by to ostatních víc bavilo, než pozorovat nás, jak se bavíme. Běž, tak běž, poruč sluneční
To je fotka mojí
My bychom si tady chtěli pozvat naši milovanou třídní učitelku a naši milovanou asistentku. Již jsme poděkovali naší skvělé třídní učitelce, ale neradi bychom zapomněli poděkovat paní člence Macurové a celému týmu. A protože k naší škole nepatří pouze děti, žáci a učitelé, ale také rodiče a přátelé školy, závěrečnou píseň si s námi zaspívá jedna maminka.